Right. Well, a wise pastor once wrote that the Christian life is the discipled life and the discipling life. In other words, Christians are to make it their goal as disciples of Christ to help others to disciple, to follow Jesus. A jeden kazatel kdysi řekl, že křesťanský život znamená být učedníkem a činit učedníky. Jinými slovy, křesťanský život znamená, že se sami učíme a vyučujeme ostatní. So let's begin by asking the question, what is a disciple? What do we mean by that label? A to znamená, já bych ráda začala otázkou, co to vlastně učedník je? Co se pod tím míní? So first, generally speaking, a disciple is a devoted follower or student of a teacher, a leader or a philosopher. V obecném slova smyslu učedník je každý oddaný následovník nebo student určitého učitele, vedoucího nebo filozofa. And there are many teachers and leaders and philosophers all over the world that people follow. A na celém světě je samozřejmě takových filozofů nebo učitelů mnoho. There are some who consider themselves disciples of people like Sigmund Freud, who founded psychoanalysis. Někteří lidé se považují za následovníky nebo učedníky Sigmunda Freuda, který je zakladatelem psychoanalýzy. There are some that follow leaders like the Dalai Lama, who is the head monk of the Buddhist order. Někteří následují Dalai Lámu, který je vedoucím buddhismu. So when people say they're disciples of someone, they mean that they're following the teaching and the examples of those teachers. To znamená, když někdo řekne, že je učedník nebo následovník, tak to znamená, že zkrátka se řídí nějakým daným učením, které propaguje často jeden člověk. Similarly, the definition holds true that we're talking about when we're talking about true disciples of Jesus Christ. A ta definice je velice podobná, když se zamýšlíme nad tím, co to znamená být učedníkem Ježíše Krista. So a true disciple of Jesus follows in his footsteps and does as he taught and lived. But in order to follow Christ and to be Christ-like, one must have truly entered into a personal relationship with Christ himself. That's really where true discipleship begins. To znamená, že Kristův následovník je ten, který ho následuje a žije podle toho, jak žil on. Ale samozřejmě k tomu, aby se někdo mohl Kristovým učedníkem stát, tak nejprve s ním musí mít osobní vztah. A to je vlastně, kde křesťanské učednictví začíná. Romans 10:9-10, you may know this, that if you confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For with the heart a person believes, resulting in righteousness, and with the mouth he confesses, resulting in salvation. A k tomu se vztahuje ten verš v Římanům 10:9-10, který určitě znáte, kde se píše, vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, jistě budeš zachráněn, protože srdcem se věří ke spravedlnosti a ústy se vyznává k záchraně. So being a disciple of Christ always begins with what he's done for the believer. To znamená učednictví, když jsme učedníkem Pána Ježíše Krista, to vždycky začíná tím, co on pro nás udělal. So let's ask the question, what has Jesus done for the believer? A proto je nesmírně důležité znát odpověď na otázku, co Pán Ježíš pro věřící vlastně udělal. And scripture teaches that Jesus, when he was living on the earth, he lived the perfect life that we all should have lived. He died the death that we all should have died. Jesus offered himself as a substitute and a sacrifice for everyone who was willing to turn from their sin and to trust in him. A písmo to říká velice jasně, že Pán Ježíš přišel na tuhle zem a žil poslušný život, který jsme měli žít my všichni, a potom zemřel smrti, kterou si nezasloužil, ale kterou jsme si zasloužili my všichni, že se vydal za náš hřích, že se nabídl Bohu jako oběť a potom vstal z mrtvých a tak se stal původcem naší záchrany. So being a disciple of Christ really begins when one has accepted the free gift of grace given by God in Ephesians 2:8-9, right? For by grace you've been saved through faith, and it's not of your own doing, it is the gift of God, not the result of works, but so that no one may boast. A když se stáváme učedníkem, tak to vlastně začíná ve chvíli, kdy učiníme pokání, kdy přijmeme Boží dar milosti, který je zdarma, jak se píše v Efeským 2:8, kde se říká, že jsme spaseni milostí, ne z našich skutků, aby se nikdo nemohl chlubit. So salvation isn't of your own doing. It's not because of any good works that you've done.
It's all about faith in what we say the finished work of Christ. His life, his death, his burial, his resurrection, and sometimes we would even say his ascension into heaven. To znamená, že učednictví nezačíná, když my něco děláme, když my o něco usilujeme, ale začíná to s tím, co pro nás vykonal Pán Ježíš. To znamená vlastně tím jeho celým dílem spasitelským nebo vykupitelským. To znamená jeho dokonalým životem, jeho smrtí, jeho vzkříšením a na nebe vstoupením. But it's not just about our salvation. After salvation, when you say you're a true disciple of Christ, it's also about someone who denies self. Učednictví tedy začíná spasením, ale tam to nekončí. Život učedníka pokračuje dále v určitém sebezáporu. In Luke 9:23, Jesus says that if anyone would come after me, let him deny himself, which means with the help of the Holy Spirit, willingly we are saying no to self and willingly saying that our desires and our wants are brought into the submission of Christ. V Lukášovi 9:23 říká Pán Ježíš, že kdokoliv chce jít za mnou, ať zapře sám sebe, bere svůj kříž a následuje mě. A to je právě ten život učednictví, kdy se dobrovolně, z vlastní vůle, snažíme říct ne tužbám a nějakým svým prioritám a snažíme se všechno v moci Ducha Svatého podřídit Kristu. A true disciple is also somebody who willingly takes up his cross. Jesus says, if anyone would come after me, let him deny himself and come after me and take up his cross. A dále učedník je někdo, kdo na sebe bere svůj kříž, jak říká Pán Ježíš, ten ať zapře sám sebe, bere na sebe svůj kříž a následuje mě. Which is just another way of saying, by the act of my own will, I say yes to Christ and his will, which sometimes can be very painful. A to vzít na sebe svůj kříž je v podstatě jinými slovy řečeno, že říkáme ne vlastní vůli a ano vůli Kristově, což někdy může být velice bolestivé. Because we're battling three enemies, the world, its influences, our flesh and even Satan himself. Protože máme tři hlavní nepřítele: svět, naše vlastní tělo a ďábla. Then finally, a true disciple follows Christ. Jesus says, if anyone would come after me, let him deny himself, take up his cross and follow me. A za páté, učedník je někdo, kdo následuje Krista, protože ten verš říká, zapře sám sebe, vezme na sebe svůj kříž a následuje mě. To follow Christ just means to obey Christ. A následovat ho zkrátka znamená ho poslouchat. In fact, Jesus himself says in John 15:14 that if you are my friends, if you do what I command you. A poslouchat znamená dělat to, co Pán Ježíš říká. V Janovi 15:14 Ježíš řekl, jste mi přátelé, pokud činíte to, co vám říkám. So out of love for Christ, we obey him. A my z lásky ke Kristu ho posloucháme. So discipleship to Christ begins when we hear these words, to deny self, to pick up our cross, and to follow Jesus, and then we obey those words. A proto učednictví začíná tam, kde uposlechneme tento příkaz, když zapřeme sami sebe, vezmeme na sebe svůj kříž a následujeme ho, nebo jinými slovy, začínáme ho poslouchat, uplatňujeme v praxi to, co Kristus říká. Thank you. And this is what Jesus tells us in his word. So as true disciples of Christ, we are called to listen to Christ's word and then to obey him. In fact, to say that you are a Christian is the same thing as saying that you are a disciple of Christ. A toto je povolání pro každého křesťana. Každý křesťan by měl být učedníkem Pána Ježíše Krista. A to znamená, když říkáme, že jsme křesťany, tak vlastně říkáme, že jsme Kristovými následovníky. And to say that you're a disciple of Christ is to say that you're committed to following in his footsteps according to his word and to doing as he taught and living by the power of the Holy Spirit. A když říkáme, že jsme jeho následovníky, tak vlastně říkáme, že jsme se rozhodli z moci Ducha Svatého následovat to, co Pán Ježíš říká, jeho učení a jeho příklad životní. That's real faith in action. As a true disciple of Christ, you're no longer living for yourself, but you're living for Christ alone. A to je právě víra v praxi. Protože když se stáváme Kristovými učedníky, už nežijeme sami sobě, ale žijeme pro Krista a pro druhé. The Apostle Paul talks about that in Galatians 2:20.
He says that I've been crucified with Christ. It's no longer I who live, but Christ who lives in me. And so the life I live now, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself up for me. A Pavel o tom přesně mluví v Galackým 2:20, kde se píše, nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. A život, který nyní žiji já v těle, žiji z moci Božího Syna, který dal sám sebe za mě. So the Christian life is the discipled life, but the Christian life is also the discipling life. To znamená, toto všechno znamená, že když se řekne, že křesťanský život je život učedníka. Ale druhá část, jsme si také říkali, že křesťanský život je nejen život učedníka, ale také toho, kdo činí učedníky. And what I mean by that is those who are called to follow Christ are also commissioned to help others follow Christ. Protože všichni, kteří přijali Kristovo povolání jej následovat, jsou zároveň povoláni k tomu, aby pomáhali ostatním Krista následovat. And so when we disciple others, what it's really demonstrating is out of love for God, we are doing that in obedience to him. A proto, když vedeme ostatní ke Kristu, tak to je vlastně vyjádření naší poslušnosti, kdy z lásky k Bohu se snažíme přivádět ostatní do společenství s Kristem. So now I invite you to turn to Matthew 28:18 so we can learn a little bit more about what it means to help others follow Christ. A teď bych vás poprosila, abyste si nalistovali v Biblích Matoušovo evangelium 28. kapitolu. Yep, point 2 on your outline. Good. So this passage that you're looking up right now is known as the Great Commission. And it's our biblical support this morning for learning about discipling others or helping others to follow Christ. To je druhý bod na ve vašich poznámkách, pokud jste si někdo z vás nevzal, tak jsou dole, určitě si vyzvedněte o přestávce. A v Matoušovi 28 od 16. verše nacházíme velké povolání Kristovo a proto to se stane dnešním naším hlavním textem dnes ráno. Good. So Jesus says, follow along from verse 18, all authority in heaven and on earth has been given to me. Go, therefore, and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I've commanded you. And behold, I am with you always to the end of the age. A když se podíváte do toho 18. verše, tak tam se píše... Kristus říká, byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. Jděte tedy a čiňte učedníky ze všech národů. Křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. This is the concluding passage in Matthew and that's you know, it's often referred to as the Great Commission. And it was given by Jesus himself when he was resurrected. And he gave it to his disciples initially, his first disciples, but not just to them. This is a commission for us as disciples of Christ as well. A takže toto je závěrečná část Matoušova evangelia a určitě všichni znáte velké poslání, ale nesmíme zapomínat, že to sice bylo poslání, kterými Ježíš po svém vzkříšení pověřil učedníky, ale je to pro všechny jeho učedníky, to znamená i pro nás dnes. So as we kind of begin to unpack this passage and learn together, I want you to silently pray in your heart that with the help of the Holy Spirit, that he's going to awaken your heart in a new way to this passage. Because it's really, really important for you to understand it because we want to be awakened in an individual calling and really a church's calling to make disciples. A to znamená, já bych vás ráda poprosila, když se dnes nad tou pasáží známou budeme zamýšlet, abyste se v duchu modlili ve svém srdci a ptali se Boha, jak chce, aby vy jste tuto pasáž použili, aby otevřel vaše oči znovu pro důležitost téhle pasáže a ptejte se sami sebe, jak byste ji měli aplikovat, nejenom jako jednotlivci, ale i jako církve. So let's begin at looking at the first thing, which is the claim of Christ to his disciples. He says in verse 18 that all authority has been given to him in heaven and earth, and in heaven and on earth. So, go ahead. Když se podíváme na první část toho Ježíšova prohlášení, tak se tam píše,
byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. To znamená, nejprve mluví o té pravomoci. So, So before we even begin to look at what Jesus is commanding us to do, which is to make disciples, it's really important for us to note that he is that his authority is the basis for all of this. A to je něco, na co bychom neměli zapomínat, že dříve, než nás Pán Ježíš něčím pověřuje, tak mluví o své autoritě, o své pravomoci, která je základem všeho, co nám říká. So what is he claiming? He's saying that he has all authority in heaven and on earth. That was actually prophesied about in Daniel 7. Takže co vlastně říká? Říká, že bude mít, že mu byla dána veškerá pravomoc nade vším, a to je něco, o čem mluvil Daniel v 7. kapitole ve svém proroctví. If you get a chance to read that in your own time, what you're going to find out in Daniel 7 is that it was prophesied that a son of man who would be given all authority to rule, to have glory and a kingdom of every people, nation, language would serve him. A když byste se sami do Daniela 7. kapitoly podívali, tak zjistíte, že tam se mluví o synu člověka, kterému bude dána veškerá pravomoc a všichni lidé všech národů a jazyků mu budou sloužit. And it also talks about a kingdom that is an everlasting kingdom which will never pass away. That passage in Daniel is talking about Christ, Jesus Christ. A také se tam mluví o tom, že mu bude dáno věčné království, které nikdy nepomine. To znamená, Daniel prorokoval o Kristu a jeho pravomoci. So Jesus has authority over every believer. In other words, Jesus is our personal Lord and Savior. A za druhé, pravomoc Pána Ježíše Krista je nade všemi věřícími. You didn't just decide one day to make Jesus Lord and Savior. By the authority given to him in heaven on earth, Jesus just is Lord and Savior. Vláda Pána Ježíše Krista nezávisí na tom, jestli my ji uznáváme nebo ne. To znamená, jeho pravomoc nezačíná ve chvíli, kdy my se rozhodneme, že je Pán a Spasitel. On je Pánem a Spasitelem je Pánem celé země. We find this in passages like Philippians 2:9-11, where we see that after Jesus died and rose again, he was exalted at the Father's right hand and became Lord over all creation. A vidíme to například ve Filipským 2:9-11, kde se píše, že Pán Ježíš byl po své smrti vyvýšen a učiněn Pánem. And one day every knee will bow and every tongue will confess Jesus is Lord. That's actually a guarantee and it will happen. That's what the word says. A také se ve Filipským píše, že jednoho dne se pokloní každé koleno a každý jazyk vyzná, že Ježíš Kristus je Pán. To znamená, že je to naprosto jisté, protože písmo říká, že se to takto stane. Jesus not only has authority over the believer's life, but he has authority over all things, over nature, nations, disease, demons, sin, death, and over every life in the world. A dále Pán Ježíš nemá pravomoc pouze nad věřícími, ale nad každým člověkem, nad každým stvořením, zvířetem, nad veškerými mocnostmi, nad veškerými démony, prostě úplně nade vším. So when we talk about the Great Commission, we're not talking about a special man-made program in a church. It's not something like that. We're talking about the authority that's been given to Christ in heaven and on earth, and just that alone should motivate us to want to make disciples of others. A proto, když mluvíme o velkém poslání, tak je nesmírně důležité si uvědomit, že to není nějaký program nebo nějaká aktivita církve, ale že to je poslání Pána Ježíše, které on nám sám dal na základě své autority, a své pravomoci, která je skutečně nade vším stvořením. We go and we disciple and follow Jesus because we love Jesus ourselves and we want to acknowledge his authority to other people. A to by nás mělo motivovat, pokud skutečně milujeme Pána Ježíše a pokud milujeme ostatní lidi, tak by toto jeho přikázání pro nás mělo být hlavním motivem, proč to děláme. And you know, we need to see Jesus as our king and we want to give him the worship that's due his name, and so we should all desire to hear others say and confess with their mouth that Jesus is Lord. Amen. Pokud skutečně chápeme, že Pán Ježíš je král, a pokud chceme, aby i ostatní ho takto poznali a aby ho uctívali tak, jak je toho hoden, tak by přece mělo být naší touhou přivádět ostatní právě k tomuto poznání, že Pán Ježíš Kristus je král a že si zaslouží být uctíván. Není to tak?
So after Jesus claims his authority over heaven and earth to his disciples, he starts to begin to commission or call the disciples to make disciples. So go to look at verse 19. Podívejte se prosím do 19. verše. Jesus says, go therefore and make disciples of all nations. In other words, he is saying, in light of my authority, I want you to go. Tam říká Pán Ježíš, jděte tedy a čiňte učedníky. Jinými slovy, ve světle pravomoci, která mi byla dána a kterou já jsem vám teď zjevil, tak běžte. When you look at that command in the original language, it's a verb, so that verb go means going. So Jesus is saying to all of us who consider ourselves true disciples of Christ that while we are going, we are to make disciples. A to sloveso jděte je v originále vlastně v průběhovém čase, to znamená jako jdouce. To je něco, co bychom měli dělat neustále. A Pán Ježíš říká, když jdete, jak to probíhá, tak přitom čiňte učedníky. So while we are going, we're to make disciples, which means that we're commissioned to actively witness for Christ, and we're to teach others what we ourselves have been taught. A činit učedníky znamená za prvé svědčit o Kristu, ale také předávat to, co jsme se už o Kristu sami naučili. So according to God's word, that's how it's been from the beginning. To be a true disciple of Christ means to make disciples of Christ. And so really scripture knows nothing of disciples who are not making disciples. A toto je prostě vzorec v Božím slově. Nikdy to nebylo zamýšleno jinak. Prostě člověk, který se stává učedníkem, automaticky má začít činit učedníky. Není žádná jiná možnost. It's assumed that we are actively involved in witnessing about Christ and teaching others what we ourselves have been taught. It's assumed that that's what Christians are doing. A písmo předpokládá, že to budeme dělat, že každý, kdo následuje Pána Ježíše Krista, bude aktivně vychovávat a vést k němu další učedníky. Písmo takto s tím operuje. In fact, in that entire passage, there's really only one main command, which is to make disciples. A v té celé pasáži je vlastně jediný příkaz. Čiňte učedníky. So there are four goals when it comes to making disciples while you are going. And the first goal is to share the truth about Jesus. A pokud se stáváme učedníky, tak vlastně máme čtyři takové cíle v činění učedníků. To vidíte pod bodem 2. Za prvé sdílet pravdu o Ježíši Kristu. According to verse 19, the early disciples were to go beyond the nation of Israel and they were to call others to repentance and to belief in Jesus the Messiah. Ve skutcích vidíme, že první učedníci byli povoláni k tomu, aby šli až za hranice své země a povolali ostatní národy k tomu, aby uvěřili v Mesiáše. So the early disciples actively spoke the gospel as they lived according to the gospel. And it's no different today. As we are going within our own communities where we live, we too ought to be sharing the gospel as we're given opportunity. To znamená, prvotní učedníci šli a žili evangelium a zároveň činili učedníky. A pro nás je to vlastně stejné, akorát někdy nejdeme za hranice vlastní země. Prostě když žijeme naše životy ve městě nebo na vesnici nebo kdekoliv jsme, tak žijeme evangelium a přitom máme činit učedníky. Who knows? I mean, maybe God will give you the opportunity to share your testimony with someone, maybe when you're having tea with your neighbor. A to můžou být úplně obyčejné příležitosti, kdy bude možnost podělit se s někým o naše svědectví, například když pozvete sousedku na čaj. When you share your testimony, you're answering two questions. How did you become a believer in Christ and how has Jesus changed your life since? A podělit se o naše vlastní svědectví není vůbec nic těžkého. V podstatě musíte říct jenom dvě věci. Jak Pán Ježíš změnil váš život a jaké změny se potom odehrály. Znamená, jak jste poznali Pána Ježíše a jaké změny se potom odehrály. Part of my own salvation testimony begins with my next door neighbor Jody. She was very courageous because when I moved into my new house, she reached out to me right away and became my friend. I moje svědectví vlastně začíná u sousedu. A když jsem se přestěhovala na nové místo, tak moje sousedka byla docela odvážná a hned se mnou přišla skamarádit. This began a very close relationship and over time, because we were friends, she began to share more and more about Christ with me.
A my jsme se opravdu stali dobrými přítelkyněmi a ona postupem času se se mnou začala sdílet víc a víc o víře a o Pánu Ježíši. So the Spirit of God was really bearing witness to me through my neighbor. To znamená, ve mně vlastně Duch Svatý pracoval skrze i přátelství s tou sousedkou. And God in his kindness and mercy granted me repentance like 27 years ago because of my neighbor being willing to do that. A před 27 lety Pán Bůh mi dal milost činit pokání a já jsem uvěřila také díky tomu, že mi svědčila moje sousedka. Praise God that my neighbor obeyed Christ, right? A já jsem moc vděčná za to, že ona poslouchala Kristův příkaz. So maybe you have neighbors that you can reach out to, people that you can befriend and people that you can share Christ with. A tak to můžou být vaši sousedi, se kterými se spřátelíte a řeknete jim o Kristu. God doesn't have to use us, but he chooses to use us to get the gospel to other people, and praise God, my neighbor was willing to do that. Bůh nás nepotřebuje, on nepotřebuje, aby jsme pro něho něco dělali, ale on nám dává tu výsadu, že si nás používá ve spasení ostatních lidí. A já jsem moc vděčná, chválím Boha za to, že moje sousedka byla poslušná a svědčila mi. But making disciples doesn't end when we share the truth about Christ. According to the second part of verse 19, when people respond to the gospel, that is to say they've turned from their sin, they've turned towards Christ, they then can symbolize their identification with Christ through believer's baptism. To je ta první věc, ale není to jediná věc, co se týče činění učedníků. Druhá věc, kterou každý věřící má podle písma udělat, že když ve svém srdci učiní pokání a odvrátí se od svého dřívějšího způsobu života, tak toto vnitřní rozhodnutí by měl i navenek ukázat symbolem křtu. Yeah. So baptism is a command by the Lord Jesus, but we don't get baptized to become a Christian, but what it is once you become a Christian, you're commanded to make a declaration about your faith. To znamená, křest je příkazem, ale křesťané se nekřtí proto, aby se křesťany stali. Ale křest je příkazem pro věřící, aby právě veřejně ukázali svou oddanost vůči Kristu. For example, after my neighbor shared Christ with me, I got saved about 10 months later. She continued to disciple me by helping me to write out my testimony and to make an appointment with the pastor of our church so that I could be baptized. A proto například v mém případě, když mi svědčila moje sousedka, tak já jsem uvěřila asi za 10 měsíců potom, co ona se mnou poprvé mluvila. A ona mě potom dál i tak jako učednicky vedla. Mi pomohla napsat si svoje svědectví a taky mě pomohla setkat se s pastorem. Yeah, and then within the next few months at an evening service, the pastor baptized me in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. But before he did that, I took about 10 minutes, you know, to read my testimony. A vlastně potom za několik měsíců jsem byla pokřtěna, ale předtím jsem samozřejmě ještě přečetla to svědectví před shromážděním. And it's amazing because at that time my husband was not a believer, but he came to the baptism and heard my testimony. A to bylo úžasné, protože v tu chvíli můj manžel ještě nebyl věřící, ale přišel na křest a slyšel mé svědectví. And God in his kindness saved Sean about a year later. And he's here leading this group today. A z Boží milosti můj manžel Sean uvěřil asi za několik měsíců, ne, za rok poté. A dnes je tady se mnou a vede vlastně ten americký tým, který pomáhá s rekonstrukcí v kroměřížském sboru. So testimonies at baptisms are very powerful. I know have many friends that have come to baptism and heard people's testimonies and they do get saved. It's amazing. A proto je velice důležité, že sdílíme vlastně i před tím křtem se podělíme o své svědectví, protože se na nás přicházejí podívat nevěřící přátelé nebo rodina a je důležité, aby to svědectví slyšeli, protože i tak je může Hospodin zachránit. And honestly, the New Testament knows nothing of unbaptized Christians. Consistently, when somebody gets saved, they get baptized after. A v Bibli nečteme nic o nepokřtěných křesťanech. Vlastně všichni křesťané byli poté, co učinili pokání, pokřtěni. So let me encourage you, if you are a believer,
You need to write out your testimony. You need to meet with your pastor, and you need to follow Christ's command, and you need to get baptized so other people can hear what you've been saved from. It's important. A proto já vás chci povzbudit, pokud jste ještě pokřtění nebyli, tak určitě napište si svoje svědectví a sejděte se s vaším pastorem a nechte se pokřtít a sdílejte svoje svědectví s ostatními lidmi. To je důležité, aby oni ho slyšeli, protože když uslyší, z čeho vás Pán Bůh zachránil, tak vlastně to může být pro ně velkým svědectvím. Not only does Jesus commission his disciples to share the truth about him and to symbolize their new faith through baptism, the third goal of making disciples is to be committed to showing the word of God to others by teaching, basically. To znamená, už jsme si řekli, že činění učedníků znamená sdílet pravdu o Pánu Ježíši, vyjádřit vlastně to ve křtu a také ukázat Boží slovo tím, že budeme druhé učit, aby Kristovi příkazy poslouchali. Look at verse 20. It says teaching them all that I've commanded you. Když se podíváte do 20. verše, tak tam se píše a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. What that teaches us is that when we receive the word from those that witness to us and we become believers, it doesn't mean we just sit in church and we just soak it in and then we sour. Být Kristovým učedníkem neznamená, že uvěříme, přijmeme, přijímáme nějaké vědomosti v kázání a potom si je necháváme pro sebe a sedíme ve sboru a kysneme. As a true disciple of Christ, we now have biblical responsibilities to show the word of God through evangelism and teaching others what we ourselves have been taught. And part of showing the word of God does happen as you come to church and listen to your pastors, but also showing the word of God happens when we live life on life together in community. A to znamená, že každý křesťan jako následovník Pána Ježíše má zodpovědnost vést i ostatní. A to se samozřejmě může dít i v neděli, když přicházíme do sboru a posloucháme kázání. Ale velká část toho se odehrává v našem každodenním životě, kdy zkrátka žijeme před ostatními a ukazujeme jim, jak to vypadá žít evangelium. For example, with women, this can happen when we meet regularly as a group, like a Bible study group, or we can model the Christian life. We show new believers how to pray, how to study their Bible, how to grow in Christ, you know, what it means to obey Christ. That's what church life is all about. It's what making disciples is all about. A to znamená například, prakticky to může vypadat tak, že třeba se setkáváme po domech k nějakému biblickému studiu a učíme navzájem jedna druhou, jak opravdu studovat písmo, jak ty příkazy opravdu uplatňovat v našem každodenním životě a jak být prostě dobrými následovníky. I praise God for the women in my church in those early years of being a new believer. What they did is they willingly came alongside me and they lovingly taught me a lot of things. You know, sometimes I met in a women's Bible study, but sometimes I would just go to their home and they would teach me many things. A já jsem moc vděčná za ženy, které Pán Bůh poslal do mého života vlastně krátce poté, co jsem se obrátila, protože někdy samozřejmě jsem se naučila hodně věcí v těch biblických skupinkách, ale některé ženy i přišly jenom tak za mnou domů na návštěvu a vyučovaly mě a to bylo pro mě velice důležité. I mean, it's a lot of it is modeling. It's important, you know, so I go to an older woman's house and she shows me how to be a Christian wife and mother, right? Or I go to a friend's house and she teaches me how to overcome sin in my life, you know, by using the word of God. This is really, really important because it should be happening within the context of living together as part of a church. A velká část toho je prostě být dobrým příkladem. Někdy jsem šla třeba na návštěvu k nějaké starší ženě a tam mi ukázala, co to znamená být zbožnou manželkou a matkou a někdy jsem šla ke kamarádce, která už byla věřící delší dobu než já a ta mi zase ukázala, jak třeba ona bojovala s nějakým konkrétním hříchem ve svém životě. A to je právě ten příklad, který máme od bratrů a sester v církvi. So it's important. Let me encourage you. It's important for you to be doing the same with women in your church. A já vás, pardon. Go ahead. Já vás chci povzbudit tady, právě tady k tomuto. To je strašně důležité, aby byste něco podobného praktikovali i se sestrami ve vašem sboru. That's normal biblical living.
And I'm going to prove it to you because I'm going to ask you to turn to Titus 2 now. A to je prostě běžný, takhle by měl vypadat běžný křesťanský život. A ukážeme si to z písma v Titovi 2. kapitole. It's important for you to know that this is not my opinion, this is God's word, okay? A chci se podívat do Tita 2. kapitoly právě proto, abyste věděli, že vám tady nevykládám nějaké vlastní názory, ale že to skutečně Boží slovo říká. Go to verse 3, Titus 2, I'm going to read 3 to 5 out loud. Ve verších, vlastně v 2. kapitole se podíváme na 3. až 5. verš. Older women likewise are to be reverent in behavior, not slanderers or slaves to much wine. They are to teach what is good, and so train the younger women to love their husbands and children, to be self-controlled, pure, working at home, kind, and submissive to their own husbands, so that the word of God may not be reviled. Podobně starší ženy, ať se chovají úctivě. Nejsou pomlouvačné, ani nejsou zotročeny přílišným pitím vína, ale ať vyučují mladé ženy v dobrém a vedou je k tomu, aby měly rády své muže a děti. Byly rozvážné, cudné, pracovité v domácnosti, dobré, poddané svým mužům, aby Boží slovo nebylo haněno. So this is focused on two groups of people in the church, the older women and the younger women. A tyto listy to se tady zaměřuje na dvě skupiny žen, mladší a starší. And as you can see from the passage, there's really no age specified for the older woman. But what he means in the original language is this woman is aged or mature, seasoned and mature. A vidíme, že neudává žádnou věkovou kategorii, ale to slovo vlastně pro starší ženu napovídá, že je vlastně, že je vyspělá a že už má nějakou životní zkušenost. So it can be assumed that the older woman that he's talking about is has at least been married long enough to understand, you know, marriage, or old enough to have at least passed through the season of raising children, or at least getting close to it. A pravděpodobně tedy mluví o ženě, která už je vdaná natolik dlouho, aby měla nějakou reálnou představu o manželství, a také, která pravděpodobně porodila vlastní děti a vychovala je, nebo aspoň, no prostě, tak už má nějaké děti. And the women in this culture, they were still having children in their 50s. Ale je pravdou, že kind of v tehdejší kultuře vlastně ženy měly docela dlouho a měly hodně dětí, třeba i v 50 letech, že? But there are many seasoned mature women in the church who can come alongside another younger woman and encourage her. To znamená, že to je něco, co nám tady Pavel říká, aby vlastně ta starší žena šla s tou mladší a ukázala jí nebo pomohla jí jak a co v křesťanském životě. Yeah. So what Paul is referring to here in Titus is he's talking about the mature woman's responsibility of teaching and training the younger woman in the things of the Lord, which is just another way of saying making disciples. A Pavel vlastně mluví o tom, že starší ženy mají vést mladší v křesťanském životě. Sice se tam nepoužívá to slovo učedník, ale v podstatě je to přesně to, o čem se mluví. So he starts by looking at the character of the older woman, the seasoned, mature woman. And what's the first thing he says there? She's to be what? Reverent in her behavior. A začíná tím, jak by měl charakter starší ženy vypadat. A co je ta první věc, kterou zmiňuje? Yeah. Starší ženy, ať se chovají úctivě. That just means it's an unusual word, but it just means that the way of life for an older woman should be appropriate as a priestess in a God's temple, a godly woman. To znamená, že by mělo být vhodné, že by mělo být hodné zbožné ženy, která je správkyní Božího chrámu. Yeah. We have a biblical example of someone like this in scripture. Have you heard of Anna? The prophetess, she's a good example of this. She was widowed at a young age. She was like 27 or so when her husband died. And she spent her life at the temple worshiping God night and day with fasting. Krásným příkladem v písmu je například prorokyně Anna, která velmi brzy ovdověla, ale po smrti svého manžela strávila celý život, vlastně až do svého stáří v chrámu a sloužila Bohu posty a modlitbami. So Paul is just kind of focusing on the sacred character, you know, that should be true of all of us today as true disciples,
If we're going to be discipling others and being involved in making disciples, you know, what is our character like? Are we reverent in our character? To znamená, že naše chování, náš charakter by měl být vhodný, svatý, úctivý, zbožný, prostě hodný toho života a toho povolání. So the next thing I have on your outline are just some questions to ponder in your own time, but it's important. I'm a biblical counselor too, so it's important to check your own heart. How does your life manifest reverent behavior, for example? And if it doesn't, how must you change? Tady jsem na další straně, jsem vám napsala takové otázky k zamyšlení, a které si můžete potom sami projít. Já sloužím v našem sboru také jako biblický poradce, to znamená, vždycky se snažím lidem, se kterými pracuji, dávat takové osobnější otázky, a tady některé máte. Za prvé, jak je ve vašem životě patrné důstojné chování? And kind of going back to Titus 2, there's a second character that it talks about, that older women are not to be slanderers, not to talk with gossip. A ještě tam máte dvě další otázky, na které se potom můžete podívat. Yeah. Další bod je, že starší ženy podle Titovi 2 nepomlouvají. The idea that he has is that we need to control our tongue. We need to be careful about not spreading gossip, because when we do that, it's like doing the work of Satan himself. Jinými slovy, starší ženy podle toho, co tady Pavel říká, musí mít pod kontrolou svůj jazyk. Nesmí roznášet nějaké nepravdivé nebo falešné obvinění nebo pomluvy, protože v takovém případě v podstatě dělají práci samotného satana, že očerňují bratry a sestry. Don't you think it's interesting that the exhortation in scripture to have control over your tongue is usually directed towards women? Why is that? Je zajímavé, že ty pobídky k tomu, abychom měli jazyk pod kontrolou, většinou bývají v písmu adresovány ženám, že? Docela zvláštní. So if we want to exemplify or be a Titus 2 woman the way he's talking about, we need to be careful and make sure that our conversations with one another are God-honoring, they build up one another or edify one another, and give grace to those who hear. A proto, pokud se chceme podobat starší ženě z druhé kapitoly Titovi, tak určitě se musíme zaměřit na to, aby naše rozhovory byly úctivé, aby byly vhodné, aby neubližovaly, ale aby naopak budovaly a přinášely milost těm, kdo nás slyší. There's other questions on your outline, but I think what I want to express is that Jesus says that out of the heart the mouth speaks. So if your words that are coming out of your mouth are not good, you need to check your heart. A znovu jsem vám tady napsala nějaké otázky k zamyšlení ohledně řeči, ale jednu věc, kterou bych chtěla zdůraznit, že Pán Ježíš říká, že ústa mluví z přebytku srdce. To znamená, pokud máte problém s tím, jakým způsobem mluvíte, tak vždycky je nejprve potřeba se zaměřit na srdce, protože tam je ten hlavní problém. Yeah. The next thing about the character of the Titus 2 woman is it talks about her not being enslaved to much wine, and really the emphasis there is on the word enslaved. Dále, ženy podle Titovi 2 by neměly být zotročeny přílišným pitím vína. A důraz je zde na to slovo zotročen. Paul is talking about a woman not being enslaved to alcohol. It kind of gives you an idea of what the women were like probably in Crete. They probably struggled with alcoholism. But that was probably a big problem there. But we're not just enslaved to things like that. A je to možná dáno trochu tou kulturou, že dříve ženy na Krétě třeba vdovy, asi to tam byl mezi nimi problém, ale alkohol není jediná věc, která nás může zotročit, samozřejmě. Women can be enslaved to other things like their emotions, right? Pro nás mnohem uchopitelnější je třeba představa ženy, která otročí vlastním emocím. So Paul is really just trying to say we need to have self-control. A proto já mám za to, že hlavní myšlenka zde je, že Pavel chce, aby starší ženy se cvičily v sebeovládání, ať už se to týká vína nebo čehokoliv jiného. So some good questions to ask yourself. What rules or controls you? Are you mastered by anything other than Christ?
A proto důležité otázky i pro vás jsou, zda i vás něco nezotročilo. Skutečně vlastně vám vládne jenom Pán Ježíš? Yeah. So I don't want to give you the impression that an older woman is a perfect woman. Really what he's talking about is he's talking about an older woman who strives after godliness while abiding in Christ. Ale já bych nerada tady vytvořila dojem, že starší žena musí být nějaká dokonalá žena. Ne, to je příklad chybující ženy, která ovšem spočívá na Kristu a usiluje se mu neustále připodobňovat. It's just important that we each day just continue to trust God with our life and to continue to do good to others. Takže důležité je se každý den rozhodnout. Každý den se rozhodnout, že znovu budu důvěřovat Kristu, že ho znovu budu následovat a znovu pokračovat v těch dobrých skutcích. One aspect of being devoted to doing what is good and making disciples is simply coming alongside another woman and putting into practice what he's telling us here, which is to teach what is good and to train them. And that leads us to the commitment of the Titus 2 woman on your outline. A jedna z věcí, kterými jeden z dobrých skutků, které můžeme jako ženy vykonat, je právě to, že se budeme věnovat ženám, které jsou mladší než my. A to nás vede k tomu dalšímu bodu, o kterém tam Pavel mluví. Yeah. And I think as many of you know, because we're all women, I'm sure throughout your whole life you probably have been given lots of advice, lots of worldly advice. A já jsem si jistá, že právě protože jsme všechny ženy, tak určitě se vám stalo během života, pravděpodobně se vám to stalo velmi často, že se vám snažil někdo radit. A často jste dostávali spoustu světských rad. But the idea that Paul has in Titus 2:3 is he's telling me, someone like me who's a seasoned older woman, to come alongside another younger woman and to train her in biblical living or modeling biblical living. That's the whole point. That's what we do in church with one another. ale Pavel tady nemluví o nějakých světských radách, on mluví, vyučují mladší ženy v dobrém, to znamená právě to, že jim jdou dobrým příkladem, že se jim věnují, že jim pomůžou nebo poradí právě v tom, jak vypadá zbožný život. So really what Paul has in mind here is he's saying, you know, older woman, you can make a disciple by teaching these younger women and just teaching them what you yourself have been taught by Christ so that I can help you grow spiritually. A to znamená, to všechno, co přijmeme od Krista, co všechno, co od Boha přijmáme, co, v čem on nás vyučuje, tak tím sloužíme nějaké mladší ženě a pomáháme jí duchovně růst. And it's really important because look at verse 4. It says so that the word of God will not be reviled. A toto je velice důležitý příkaz, protože když se podíváte na pátý verš, tak tam je udán důvod, proč toto všechno ty starší ženy mají dělat, aby slovo Boží nebylo haněno. And we see from this passage that part of teaching what is good was modeling and training the younger women to do things like love their husbands, love their children, to be sensible, pure workers at home and submissive to their own husbands. A všechny ty věci, které tady jsou napsány, tak to je to, co by ty starší ženy měly ty mladší učit, aby byly rozvážné, cudné, pracovité v domácnosti, aby měly rády své muže a děti, zkrátka, aby byly dobré manželky. And these commands are not just for married women, by the way. Ale musím, if you're single, you're not getting out of this. Ale musím zdůraznit, že to není jenom pro ženy, které jsou vdané. To znamená, pokud tady sedíte a jste svobodná, tak si nemyslíte, že něčemu utečete. I'm a college professor, so I teach young women all the time. And so I still teach them to be sensible and pure, and as a single woman you can be a worker at home, right? Mm-hmm. Yeah. To znamená, já jsem učitelka na vysoké škole, to znamená, často se potkávám s mladými ženami, které jsou ještě neprovdané, ale vlastně mnoho věcí se na ně vztahuje také, že jo, aby mohou být rozvážné, cudné i pracovité v domácnosti, přestože to není třeba jejich vlastní. The point that I'm trying to make that's really important is that part of the responsibility of women in the church is to make disciples by training another generation of women to follow the Lord. That is normal biblical living. A co se tady celou dobu snažím zdůraznit je, že by vlastně život podle písma pro ženu vypadá tak, že usiluje o to, aby připravila další generaci zbožných žen, které budou chodit v Pánově bázni.
Because they hear a lot of worldly advice, let me tell you. Protože v dnešní době mladé ženy slyší spoustu světských rad a světských vlastně příkazů, jak by měly žít. Yeah. And you know, the same goes for our children. We should be the primary disciples of our children as well. A samozřejmě se to týká i našich dětí. Naše děti jsou našimi prvními učedníky. In the culture in Crete, you know, mostly they probably trained and modeled in their homes one-on-one. But today we have a lot of ways that we do that. V tehdejší kultuře na Krétě pravděpodobně většina tady toho vyučování se odehrávala po domech a možná jeden na jednoho, ale v dnešní době máme samozřejmě těch příležitostí více. I'll give myself as an example. Thinking back to when I first became a believer, I spent a lot of time with women in their homes because they modeled for me what a godly wife and mother looked like. And so I was able to observe attitudes and behaviors, and even when those women failed, I still got an opportunity to learn about God's forgiveness and humility. To znamená, já například, když jsem uvěřila, tak jsem strávila hodně času v domácnostech svých sester, jiných žen, které mi šly příkladem v tom, jakým způsobem jednali se svými dětmi, se svými manželi. A i tehdy, když vlastně oni nebyli dokonalé, a když selhali, tak přesto mi to dávalo dobrý příklad vlastně odpuštění a to, jak třeba řešit konflikty. Women teaching what is good in the church can also be more formal, like biblical counseling, if you're familiar with that, where you meet with someone one-on-one and you help them work through difficult issues in their life. So that could be like a formal discipleship relationship. That's normal too. To znamená, to byl takový neformální druh vyučování. Vyučování samozřejmě žen může být i formálnější, dejme tomu biblické poradenství, kdy vlastně se setkává člověk jeden na jednoho a řeší třeba i nějaké závažnější problémy. To taky může být možnost. And teaching what is good can be in a public situation like this, where you come and you listen to teaching. That's teaching what is good as well, because you desire to learn, you want to apply the scriptures to your life and just learn how to live as unto the Lord. A i tady tato situace může být taková formálnější způsob, kdy starší ženy vyučují mladé ženy v dobrém. Sice je to formálnější, ale pořád vy přicházíte, slyšíte Boží slovo, učíte se. Takže i tato situace by se k tomu vztahovala. And you know, I'm thankful. I'm so thankful that there were women in my church that did this for me all those years. I just don't know it's just so important for people to help you grow and move along and teach you God's word. So it's important. Takže já bych vás v tom chtěla povzbudit, protože když se podívám na svůj život, tak si nedokážu představit vlastně, jak by vypadal nebo kde bych byla, kdyby se mi tehdy na začátku, když jsem uvěřila, a i poté mnoho let sestry ve sboru nevěnovaly. To sum up on this issue of women making disciples, I put a quote on there from my pastor back home, I believe. He says that teaching what is good requires the seasoned, mature Christian woman to be committed to being responsible, confrontive, and affirming in an ongoing relationship with a younger woman. And the key phrase in that quote is ongoing relationship. Mm-hmm. Tady jsem vám dala citát už nakonec mého pastora, kde se píše, vyučování v dobrém má vést zralá a zkušená křesťanka, která je odhodlaná vést mladší křesťanku skrze dlouhodobý osobní vztah a zodpovědně ji vést, konfrontovat a povzbuzovat. To znamená, ten důraz tam je na ten osobní vztah, který je nějakým způsobem déle trvající. That's the goal in disciple making. We need to be women that are committed to sharing the truth about Jesus, symbolizing our identification with Christ through believers' baptism, showing the word by teaching others what is good and modeling what is good in ongoing relationships, which means it happens regularly. Mm-hmm. To znamená, to je vlastně to gro a to shrnutí toho, jak to vypadá, když ženy slouží ženám. Vlastně staneme se sami učednicemi Pána Ježíše Krista, sdílíme pravdu o Pánu Ježíši, vyjádříme jim symbolem křtu. Ukazujeme také Boží slovo tím, že žijeme a dáváme příklad ostatním a vlastně všechno se to děje v osobních vztazích.
This is one way God has ordained in his church how women are to grow in their discipleship of Christ. A toto je způsob, který nám Pán Bůh dal, abychom takto rostli v Kristu. Now you may be the mature woman out here in this audience who's hopefully engaging in teaching and training the younger, or you might be the younger woman out here. I see a lot of young faces. What I call Titus 2 women in training. And all of us should be committed to making disciples of our own children and children in the church and with one another. A vy jste tady možná jako ta starší žena, která doufám už se věnuje mladším ženám, anebo jste tady možná jako ta mladší žena, kterým já říkám žena podle Titovi 2 v zácviku, že vlastně se teprve na to připravujete. Ale v podstatě všechny tyto principy může aplikovat každá z nás, ať už ve své domácnosti s vlastními dětmi nebo s jinými dětmi, kterým se věnujeme. I don't know if you met my friend Ashley that's here. She's a single gal and she disciples high school students and junior high students. And so even that, you know, we can be involved in people's lives. Možná jste potkali moji kamarádku Ashley, která je tady s námi. Vlastně ona nám také přijela pomoc a je stále svobodná a věnuje se ale vlastně středoškolačkám, mladším dívkám. So whether you're married, whether you're single, whether you're young, whether you're old, we're all called to make disciples. But sometimes in our mind we think we want to be self-sufficient. A tohle je povolání pro nás pro všechny, ať jsme mladé, starší, ať jsme vdané nebo svobodné, máme nebo nemáme vlastní děti, toto by měla dělat každá z nás, ale bohužel někdy podlehneme tomu pokušení nebo té mylné představě, že na všechno stačíme sami. And sometimes we think that when we're making disciples, we're prying into people's lives, but that's not biblical thinking. A někdy se zalekneme myšlenky učednictví, protože máme pocit, že učednictví znamená, že vlastně strkáme nos ostatním do života, nebo že prostě jim to bude nepříjemný. Ale to není biblické uvažování. True disciples of Christ are in community with one another. So we're involved in each other's lives. And so we need to know that that's part of biblical living, is getting into each other's lives and growing spiritually together. Even when we struggle with sin, we grow together, we help one another. Křesťanský život je život ve společenství a proto vlastně je nutné a nezbytné, abychom navzájem žili tak, abychom na své životy viděli, abychom si mohli brát příklad jeden z druhého. I když to znamená, že samozřejmě uvidíme, i když ten druhý hřeší. Ale i to je součást toho růstu, že se naučíme odpouštět, činit pokání a vlastně růst společně. Good, okay. So let's go to that last point. Making disciples also means that we serve the world. That's the fourth goal in discipleship. Serve the world. Úplně posledním cílem učednictví zade, tam máte, že to je služba světu. Tím, že činíme učedníky, sloužíme světu. So now we're going back to the Great Commission in Matthew 28. And in verse 19, Jesus says to make disciples of all nations. He doesn't simply mean nations or even countries. He's actually talking about making disciples of all tribes and families and clans and other people groups. Mm-hmm. Když se vrátíme do Matouše 28. kapitoly, tak vidíme, že tam Pán Ježíš říká, čiňte učedníky ze všech národů. A národy v tomto kontextu neznamená pouze všechny státy světa, ale úplně každé všechny etnické skupiny, všechny nějaké domorodé kmeny, všechny rodiny, prostě z úplně každého člověka na světě. While it's true there are over, you know, 6,000 people groups that haven't been reached for the gospel in the world, and some of us can travel and some of us can share the gospel in that way, but most of us are making disciples in our own families. A na světě je samozřejmě možná 6,000 etnických skupin, které ještě nebyly zasaženy evangeliem, ale a některé ženy nebo někteří lidé jsou povoláni jít i k těmto národům a kmenům, ale pro většinu z nás pravděpodobně tohle povolání znamená uplatňovat ho doma a v naší komunitě.
How many of you have at least one person in your family or friends that is not a believer? How many? Kolik z vás má at least one. V rodině aspoň jednoho člověka, který není věřící, nebo mezi přáteli? So making disciples, yeah. So making disciples can start in your own family. Sometimes it's your husbands. Sometimes it's your children. Sometimes it's your siblings. You know, lots of different situations. But sometimes it's your neighbors. Sometimes it's your in your workplace. So many different opportunities to make disciples within those areas. To znamená, i my tady, když žijeme v kultuře, které již bylo evangelium přineseno, máme spoustu příležitostí je sdílet. Ať už to jsou naše děti, někdy to je i náš manžel, nebo naši kolegové, sourozenci, prostě kamarádi, máme spoustu příležitostí. Contrary to what people say, the world is not getting better. Někteří lidé si myslí, že svět spěje k lepšímu, ale bohužel podle písma víme, že to tak není. We live in a world of sin, a world that's rebellious, suffering, there's a lot of pain, and even worse, a lot of our neighbors and friends are following false religions. A víme, že žijeme ve světě, který vlastně, který trpí, který je zasažen spoustou bolesti a nemocemi a který žije ve vzpouře proti Bohu. A často to vidíme i u přátel kolem nás, že následují třeba nějaká falešná náboženství. Good. So don't you think that they need Christ as much as you needed Christ? A tak já doufám, že jste přesvědčeni, že oni potřebují Krista stejně jako ho potřebujete vy. So here's my encouragement. We can serve the world by reaching out to our own mission field. So what is our mission field? It can be our families, our friends, our neighbors. The Lord can certainly work through a neighbor like he did in my life 27 years ago. A proto já bych vás chtěla všechny povzbudit, abyste se zamysleli nad tím, co je vaše misijní pole a kdo to je. A jsou to vaše kamarádky, vaše děti nebo vaši sousedé, jako třeba já jsem byla misijním polem pro svoji sousedku před 27 lety. Good. So in conclusion, after we learn that we must obey Christ by making disciples, he gives you a wonderful promise in verse 20. So look at verse 20. What does Jesus tell us? A teď bych vás chtěla poprosit, abyste se podívali do 20. verše, kde nám Pán Ježíš dává velmi vzácné zaslíbení. Potom poslání, k němuž nás vysílá, tak co se tam píše? He says, and behold, I am with you always until the end of the age. Pán Ježíš říká, a hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. So Jesus is making you a promise, because sometimes it's scary to make disciples, right? It's scary. He's telling you that as you're making disciples, he will be spiritually with you as his followers until the end of the age. Jak už jsme řekli, učednictví se nám někdy může zdát náročné a někdy nás vlastně ta myšlenka může až vystrašit. Ale Pán Ježíš nám tady zaslibuje, že bude neustále s námi, že bude přítomen tomu, když my ty učedníky činíme až do skonání tohoto věku. So be encouraged. As believers, you don't have to be anxious. You don't have to be worried about making disciples because it's not about you, okay? Making disciples is based on who Jesus is and what he can do through your life. A proto vás k tomu chci povzbudit, abyste neměli strach, abyste se nebáli, protože to není o vás. Je to o Pánu Ježíši, o tom, co on udělal a o tom, co on ještě chce skrze váš život vykonat pro ostatní. You just need to be willing. A vy jenom potřebujete, aby byste byli k tomu ochotní. Jesus says he is with you. So what more do you need to persevere in your life? A když nám Pán Ježíš zaslibuje, že s námi bude, potřebujeme snad ještě něco dalšího? Jesus is with you. What more do you need to make disciples? A co ještě dalšího potřebujete, když vám Pán Ježíš slíbil, že bude s vámi? God is with you regardless of your successes and failures. A Bůh vás neopouští, nehledě na to, jestli se vám daří nebo jestli zrovna selháváte. So let me ask you, will you trust God today and will you go and make disciples? A proto vám chci na závěr položit otázku. Budete důvěřovat Bohu a půjdete v této důvěře činit učedníky? Let's pray. To je vše, pomodlíme se. Father, thank you so much for giving us clear instruction in your word. Otče, my ti děkujeme za naprosto jasné instrukce, které nacházíme v tvém slově.
Lord, thank you that you're with us as we go out and we share the truth about Christ. Pane, děkujeme ti, že když jdeme a sdílíme pravdu o tvém synu, takže ty jsi neustále s námi. And we make a commitment to teach others what we ourselves have been taught by you. Děkujeme ti, že nám pomáháš vyučovat ostatní v tom, v čem jsi nás ty sám vyučil. Thank you for this great salvation that you've bestowed upon us. Děkujeme ti za to úžasné spasení, které jsi nám daroval. A salvation that we didn't earn, that we don't deserve. Za spasení, které jsme si nezasloužili ani neodpracovali. But was given only by your grace and mercy. Ale které jsi nám dal ze své milosti a milosrdenství. Lord, we praise you and we love you. A chválíme tě, Pane, a milujeme tě. Amen. Amen.